Dámy a pánové, nyní se nacházíme v Bučovicích. Je to asi 30 minut od Brna. A právě zde mám pro vás zajímavou nemovitost. Pojďme se na ní podívat. Tento byt může být právě váš. Jmenuji se Jiří Jakl, jsem finanční a realitní konzultant a spolu najdeme cestu k vašemu bydlení.